Krásný středeční večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí slované. Moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv a pevně věřím, že jste měli úspěšný den, že se vám všem moc dařilo a jdeme na to, přátelé. Začneme ve vedlejší spolkové republice Německo, protože takovým způsobem, jako tam se jde po alternativě pro Německo a FD je neuvěřitelné. A máme nějaké dva týdny do voleb, takže odstoupil lídr kandidátky, který teda, je pan Krach, který teda zároveň odstupuje i z vedení. Oni to vedení mají dvojí, muže a ženu. Takže tam zůstává ta paní. Jméno si z hlavy nepamatuji. že tak mě, přátelé, doplňte. A Petr Bystroň jako dvojíka na kandidátce do eurovoleb prohlásil, že z rodinných důvodů se také stahuje a nebude se účastnit kampaně. To je dost netradiční záležitost, takhle si to řekněme, a hodně se bojí alternativy pro Německo. Dělají všechno pro to, aby opět tam byly ruské nitky a tak dále. Já si myslím, že normálně uvažujícímu člověku je tohleto jasné, přátelé, to je prostě likvidace opozice v přímém přenosu, aby náhodou se tam nedostali lidé, kteří nesouhlasí s van der Leyen. Na van der Leyen je čím dál tím větší tlak od samotných Němců. Já tady teď dám jenom dva příklady. Vzpomínáte si na to, když společnost Mercedes-Benz Daimler a například Volkswagen prohlásili, že od roku, a teď já si vymyslím, 2027 už nebude v nabídce žádný vůz se spalovacími motory a tak dále. Tak to je všechno pasé, přátelé. To je pryč. Jak Mercedes, tak Volkswagen řekl, že bude nadále nabízet vozidla na benzín, na naftu a tak dále. A že elektromobilita bude jako alternativa. No, my všichni víme, z jakého důvodu. Ty elektromobily, když se nebudeme bavit jenom o ceně a že to s ekologií nemá nic společného, to víme dávno, ale hlavně umíte si představit tu síť, jak by to tu vypadalo, kde se to bude nabíjet, kde se na to vyme ta energie. Zkouší se to v některých německých městech a například Orenburg. Je to zlomím jazyk, než to vyslovím. Ano, je to to místo, kde byl kdysi dávno ten nechvalně prosulý koncentrační tábor. Tak tohleto město bylo několik dní vypnuté, protože tam úplně skolabovala síť tím, že to je na alternativu a nemají jaderné elektrárny a tak dále. A ve chvíli, kdy potřebujete nabíjet ta elektrovozidla, tak je to velký problém. Dokonce některá města, to mi tady potvrdíte, hlavně vy, co žijete ve Spojených státech amerických, tak třeba v Kalifornii se stalo, že teď, jestli to bylo přímo v LA nebo v San Francisku, bych zase jako se tady nevymýšlel, tak tam dokonce určili hodiny, kdy se nesmí nabíjet. Jo, a teď na druhé straně se podíváme třeba do Jihoafrické republiky, tak v Jihoafrické republice tady se hraje na nějaký Green Deal a tam jedou agregáty úplně naplno, to vím zase od Čechů žijících v Jihoafrické republice, je tam obrovská energetická krize, takže nehrajme si tady na to, že jsme my schopní to nějakým způsobem jako vyřešit a že tady budeme všichni jako zelený. No zelený z toho budeme, jak nám bude špatně, tak maximálně. Jdeme do České republiky. Ve sněmovně bude velký boj za pať Pámuch, za ty dary. Opozice chce úplně zrušit koncesionářské poplatky. Takže nejenom, že tam koalice hodlá grilovat Xavera za jeho pravdivé prohlášení na účet paní Vašáriové, ale ještě teda navíc chtějí prosadit navýšení koncesionářských poplatků, kdy teda sice tvrdí, že v té rodině, že to je jako v pohodě, že když v té rodině je více těch internetů, takže se to bude stahovat jenom na jednu, jenomže já jsem tady vysvětloval ohledně těch přihlášení, že to takhle není a že se proti tomu samozřejmě bouří i společnosti jako T-Mobile, O2, Vodafone a tak dále a naprosto správně. Já osobně jsem pro zrušení koncesionářských poplatků a nebo dobrovolnosti. Jako si lidé dobrovolně platí třeba YouTube Premium, aby tady neměli reklamy, nebo si platíte Netflix nebo cokoliv jiného, nebo si platíte televizi, dříve se to říkalo kabelová televize a tak, tak to je dobrovolnost a chcete sledovat ty programy. Ale proč máme platit za něco, co nám tady od rána do večera lže? To jako nechápu, to je úplně padlý na hlavu. Palestinu dneska uznalo několik dalších států, jako například Norsko, Španělsko, bude se tomu přepojovat Malta a další, další státy, s tím, že první kdo uznal. Palestinu, tak bylo v roce 2014 Švédsko a co k tomu řekl Pětr Fialenko, česko-ukrajinský nebo ukrajinsko-český premiér. Palestinu přeci nemá smysl uznávat, když vůbec není jasné, kdo ji vlastně představuje, říká Fiala. Tak, pane premiére, to je jasná vaše nevědomost. Jako byste si uřízl pořádný kus o studii, když jste tam přišel a předváděl jste tam tu vaši angličtinu čtenou, jak kdybyste věděl, na co se budou ptát. A Benjamin Netanyahu na vás tak jako nevěřícně zíral a taktně raději mlčel. Tak běžte se tam podívat příště pořádně, nebojte se jít na ten západní břeh Jordánu, podívat se do Betléma a dalších měst a můžete se s těmi lidmi pobavit, oni v drtivé většině umí poměrně dost dobře anglicky, tak možná to bude trošku důle problém, budete v tom tápat, ale já bych vám to doporučil. A ještě lépe bych vám doporučil pásmo Gazy, protože to, co se tam děje, je absolutní genocída. Teď dali zdravotníci z Izraele rozhovor, jako nevím, jak to teda pro ně dopadne, jo, ale v tom vojenském špitále, kde jsou lidé jak z Gazy, tak ze západního břehu Jordánu, tak je tam léčí tím způsobem, že svazují k postelím, dávají jim pleny, aby je nemuseli jim dávat mísy a bažanty a tak dále a dokonce je operují bez anestetik. Ano, slyšíte správně, tohle neříká žádný dezolát, vajíčko, tohle říkají izraelští zdravotníci, kterým se takovéto jednání příčí, protože je to proti jakémukoliv zdravému rozumu a přesvědčení. Tohle přeci dělali nacisté. A pane Bože, není možné, aby něco takového dělali Izraelité lidem. Teď si v tom sami prožili holokaust a 6 milionů lidí. Teď i ten odkaz přece musí zůstat a stejně jako je ocenění spravedlivý mezi národy a podobně, tak musí přece jakým způsobem se těm lidem chovat. To není všechno Hamás. To je jenom propaganda z naší strany. No a protože se bojíme o demokracii, přátelé, tak demokracie zemřela. Kvůli opoziční reformě to vře v tajvanském parlamentu a i před ním davy stovek lidí tam protestuje proti tomu, aby opozice v Tajvanu prosazovala zájmy Čínské lidové republiky. To je velmi zajímavé, že zrovna na Tajvanu. Tak Tajvan náleží Číně, drtivá většina států na světě to uznala, uznala jednotu Číny. Pokud se nemýlím, tak i Česká republika uznala jednotu Číny. Si tím Ping tenkrát, a teď já ne. Jestli to byl rok 2018, 2019, to není podstatné, ale podstatné je to, že jel v kočáře s anglickou královnou Alžbětou a to je nejvyšší podsta, to znamená, i Velká Británie to uznala a tak dále. Teď konce tady tváříme, že tomu tak vlastně vůbec není. Jsem na to opravdu jako zvedavý jak tohle to bude všechno ještě probíhat. Tak, Ruské ministerstvo obrany navrhlo změnit námořní hranice s Finskem a Litvou. Konkrétně kolem ruských ostrovů u východní části Finského zálivu a kolem Kaliningradu. Informuje o tom agentura Reuters. Litevský minister zahraniční věcí prohlásil, že se jedná o eskalaci a Severoatlantická aliance musí odpovídajícím způsobem zareagovat. Pokud se nemýlím, tak estonský náčelník štábu prohlásil, že čeká, aby mu paní premiérka dala zelenou a pošle okamžitě vojáky přímo do na Ukrajinu, pardon, jako do, do Vřavy, jo, tak to mě opravdu jako přijde, úplně neskutečný, co se tady kolem nás děje, ale bohužel je to realita všedních dní. Situace na Ukrajině je krajně obtížná. Zelensky popsal problémy na bojišti v Doněcké oblasti. Tak to víme, že je to obtížné a není to obtížné jenom na Ukrajině. Ta situace je velmi složitá. Pásmo gazy, je to složité teď v Iránu. Jo. Myslím si, že to eskaluje plně ze všech stran a bude to ještě dost zajímavé, jak to nakonec pro nás všechny dopadne. Zelenský poslední dny a týdny vydává prohlášení o tom, že za to vlastně můžeme my všichni, že málo pomáháme, že bychom měli více pomáhat. K tomu se pojí jedna ze zpráv také od nás a to bude poslední zpráva, přátelé uprchlíci z Ukrajiny se českému státu začínají vyplácet. Za první kvartál tohoto roku odvedli do státní kasy bezmála 3 miliardy korun více, než z ní odčerpali. Tak to by mě zajímalo, jak se tohle to počítá, když tady potom na druhou stranu vyjde článek o tom, že jich vlastně jako většina nepracuje a když pracují tak v podřadné činnosti a práci, která jim nepřísluší jejich obrovskému vzdělání a vědomostem, protože to už víme, že to je vyvolený národ. A na druhou stranu tohleto platí zaměstnavatelé. Takže zajímalo by mě, jak tady na to přišli. A ta propaganda ve jede úplně naplno. Přátelé, já vám každopádně přeji, abyste měli krásný zbytek večera, aby se vám všem moc dařilo a brzy ráno naviděnou.